Já vás zdravím, dámy a pánové. V tomto videu vám chci představit druhou generaci e-booku Svět v hledáčku, který teďka vychází jako samostatný produkt. První verzi jsem vydal poprvé v roce 2014, pro jsem ji několik tisíc kusů a i od té doby až do teď se mi zdarma aktualizoval. Nicméně za celou tu dobu jsem sbíral řadu informací, co by se na tom dalo zlepšit a nová generace toho zlepšuje opravdu mnohé. Za prvé získáte dvojnásobné množství obsahu, za druhé ta struktura je mnohem lepší, přehlednější. Za třetí má to bílé pozadí, což byl častý požadavek, proto abyste si to mohli i tisknout. A samozřejmě je dělaná v klasickém formátu na výšku. To, co já tady mám teďka načtené, je ukázka, která má 31 stran, kterou si můžete zdarma stáhnout v rámci e-shopu. Plus tam jsou ještě nějaké další screenshoty z dalších stránek. Celkově tam je asi 36 stránek, takže vy můžete nasát a zvážit, jestli to pro vás stojí. Nicméně cílem tohoto e-booku je, aby když si ho koupí nějaký like, který vůbec nic neví o natáčení, aby pochopil všechny důležité základy a byl schopen natáčet. Úvodní cena, za kterou to prodávám, je stejná, jako jsem prodával původní e-book a s tím nikdo neměl problém, stojí 500 korun s tím, že po měsíci dojde ke zdražení na 650, protože samozřejmě tento e-book je v řadě věcí mnohem lepší. I když má velmi podobnou strukturu obsahu, jako ten původní, tak jsem tam vyměnil téměř vše, je tam řada nových ukázek, frameů, obrázků, myslím si, že to za to stojí. A i tento e-book budu pro nové kupující zase zdarma aktualizovat, aby byl vždy současný, aby nezastarával, ale to není všechno, o čem chci vám z tohoto videa mluvit. Začal jsem spolupracovat s společností Panasonic a od dubna do konce května bude vycházet náš společný seriál Panasonic S5 má 2, kde se zaměřuji na několik cílových skupin a snažím se jim ten fotoaparát představit, jeho funkce, které by se jim mohly hodit a tak dále. Ale zároveň ode mě můžete v rámci tohoto období očekávat recenze na karty Prograde V90, protože Přišli na trh, jsou skvělé. Už teďka v rámci popisku videa najdete slevový kupon. Dále se podíváme na Holyland Mars, který říká, což je v rámci té hobby kategorie bezdrátových systémů pro video asi to nejlepší, co se teďka dá aktuálně koupit. Nicméně, to je všechno, co jsem vám chtěl říci. Mějte se krásně a zase někdy na